Já jsem se k divadlu dostala díky vlastně mamince, ale bylo to spíš takový to chození na zkoušky, kde jsem tak jako postupně nasávala tu atmosféru, ale já jsem byla šíleně stydlivý dítě. Takže vůbec jako celá rodina vůbec nechápala, proč já zkouším přijímačky na konzervatoř. Táta říkal, ať to zkusím. Nedostala jsem se teda, šla jsem na tu střední pedagogickou školu, kde jsem maturovala z dramatické výchovy. A to už vlastně mi předurčovalo trošičku zkusit ty přijímačky na DAMU. No a na první pokus jsem se dostala. Vedoucím ročníku byl Karel Kříž, potom Láďa Mrkvička na herectví ved. Bohužel nám onemocněla, zrovna jsme byli roční, kdy nám onemocněla Věra Galatíková, takže ta byla na nemocenské a vzala to za ní Jaroslava Adamová. Pak se nám na jeden semestr zase Věra Galatíková vrátila a já jsem měla tu čest vlastně být jejím studentem. Pedagog Martin Pacek, který vedl kabinet pohybu na DAMU, tak on se rozhodl se svojí kolegyní Janou Hanušovou a jejím manželem Miroslavem Hanušem, což je herec a režisér, tak se rozhodli, nebo hlavním vlastně hybatelem toho, nebo hlavou celého toho nápadu, tak byl právě Martin Pacek a založili pohybové divadlo Veselé skoky. Takže tam jsem byla, jsme fungovali 11 let a bylo to úžasný teda. Potom zkusila jsem konkurs do muzikálu Pokrevní bratři. To zase se hrálo v kině Blaník, a což je teď vlastně Studio 2. A třetí, tak to už jsem byla vlastně ve čtvrťáku, tak jsem dělala konkurs do divadla na Fidlovačce. Do muzikálu Hledá se můj značka Bohatý. A to bylo taky fajn. No, po DAMU jsem nastoupila hned tady do, dřív to bylo taky Středočeské divadlo Kladno, teď jsme Městské divadlo Kladno, a takže jsem nastoupila sem hned po studiu. No, první role, což vlastně bylo konec sezóny, když jsem ještě nebyla vlastně v angažmá, a byla to Lukrécie Borgia. Tu hrála Lenka Zbranková se svojí dcerou Eliškou Zbrankovou. A Eliška Zbranková ta hrála menší Lukrécie, jako když byla ještě malinká ta Lukrécie, a Lenka zase hrála tu dospělou Lukrécii. No a já jsem tam hrála služebnou, jeptišku, prostě holku pro všechno, když se to tak vezme. Mě sem brali hlavně, nebo ten Štěpán Chaloupka, protože on už měl připravenou tu sezónu a chtěl nějakou mladou holku právě na Ofély. A takže si mě vlastně vzali sem kvůli Ofély. No, tam právě se ve mně probudila trošku, mi přijde, paní profesorka Jaroslava Adamová, kdy ta Ofélie se zblázní a já jsem zrovna na DAMU dělala Macbethku, která se zblázní, krev, jdi pryč, prokletá skvrno a tak. Tak jsem z toho nějak vyšla a ta Ofélie byla až moc expresivní, to zbláznění si myslím. Ale jedna moje kolegyně, která tady dřív taky byla v angažmá, Veronika Svojtková,
skvělá zaprvé kamarádka a kolegyně, tak ta za mnou přišla a říkala, děláš to moc hezky. Takže to mě tak jako přesvědčilo, že to není zas tak úplně strašný, ale myslím, že to bylo až moc realistický, no. Ale mě se dvojí strašně stiskalo. Víte, já jsem poprvé v životě měl pacient. Jak se jmenujete? Adina. Adinka. Jana Hanušová dělala pohybovou spolupráci do Národního divadla a hledali tanečníky swingu, tak se swingem jsem se setkala párkrát a říkala jsem si, že ten konkurs zkusím. A vybrali mě, takže jsem dělala tanečnici v Národním divadle, swingařku a bylo to představení V rytmu swingu buší srdce mé. A režíroval to Havelka. Mám vlastně nejradši a nejkrásnější vzpomínky na zkoušení Ondýny. A bylo to hodně náročný a ten příběh sám o sobě je krásný, ale bohužel lidi na to moc nechodili, protože vůbec netušili, o čem to je. Ten je krásný! Co to říkáš? Říkám, že je krásný! Nebuď drzá! To je naše dcera, pane, ona ještě neví, co se patří. Nevěděla jsem, že člověk může být tak krásný. Jej teprve 16, nezlobte se na ně. Vždycky jsem jenom tušila, proč jsem dívka. Teď už to vím. Přestaň, nudíš hosta. Vůbec ho nenudím. Líbím se mu. Vidíš, jak se na mě dívá. Jak se jmenuješ? Urozený pánu se netýká. Ale tolik krásný. Podívej, tatínku, za ucho. Jmenuji se Hans. Hans! Já jsem přímo hrála Ondínu, titulní roli, což je vlastně rusalka, která se zamiluje do člověka a jde si za tou láskou přes hory, přes doly. A režíroval to Miroslav Hanuš. A jeho, že proklínám.
Co dělali Alanete? A to furie. To víš, rodina. Poprvé jsem si zkusila dělat choreografa, kdy jsem to tak jako nabídla, protože jsem zrovna byla na mateřský. A dávali jsme dohromady inscenaci s veselýma skokama. Chabruslajn se to jmenovalo. A Jana Hanušová mi tak jako říká, hele, tak když stepuješ, nechtěla bys tady do toho naší, do té naší inscenace vymyslet stepařskou choreografii? A já to nevím, tak jako moc se na to necítím, ale zkusím s něčím přijít, s nějakým nápadem. Nakonec jsem ji udělala. A jako občas těžší kroky, ale kolegové herci to jako všechno zvládli a vlastně jsem si říkala, že mě to docela naplňuje. Až v tu chvíli vlastně přišel i Petr Svojtka, se kterým jsem zase spolupracovala a hrála jsem v té inscenaci V plus V reví, Voskovec a Berry v ABC. No a tak se to jako nabalovalo, ale zase je to vlastně díky Martinovi Packovi všechno. Že člověk se tak jako žije v nějakých kruzích a setkává se s různýma lidma a Mirek Hanuš taky, to je taky furt do kolečka, Jana Hanušová a hrozně mě to baví. No a díky tomu, že vlastně jsem si tady to zkusila, ty dvě choreografie stepařský, tak potom přišel Jarda Slánský s tím, že vlastně ví o tom, že byl už tady uměleckým šéfem, že ví, že mě baví pohyb a že tak jako si občas ty choreografie dělám, tak jestli bych nechtěla zkusit udělat choreografii k nám, do Donaha. A jsem tak si říkala, no tak to je velký sousto, to mi teda důvěřuješ, a on říkal, důvěřuju, to zvládneš. A říkám, no tak pěkně děkuju, tak já se na to budu muset jako hodně připravovat. Tak jsem se připravovala a nakonec jako to bylo hrozně fajn. A všechny ty moje sny o tom, jak by to inscenace měla nebo ty choreografie být, tak všichni herci do jednoho to vlastně splnili a měla jsem z toho velkou radost. A já jsem byla takový velký puntička vždycky. Ne, tady jste neproply tu ruku, tady takhle, zase ten krok, levá noha, držte se v lejně. No tak to bylo s nima jako těžký, no, ale zvládli jsme to. A bylo to vlastně velice úspěšná inscenace a navštěvovaná, vždycky vyprodaná. Tak to bylo fajn. A někdo z vás tady před chvíli řekl, že má velký kozik. Ale co by se takhle opřelo, to je tvůj website, no? To už mi líbilo. Ale já to myslím vážně. To je něco jiného jsme šlaty. To by si nedovolili. Nebo jo.
Milí diváci, ráda bych vám doporučila inscenace, na které určitě přijďte, až nás všechny divadla otevřou a my pro vás budeme moc hrát. A vy se hlavně nebojte za náma chodit. Jsou to inscenace Hra, která se zvrtla. Velmi výborná komedie. Všechny báječné věci. Hraje tam jenom jedna herečka a stojí to za to. Spamelot. Spamelot je muzikál, ve kterém je velké množství herců. A my, činoherci, si hrajeme na tanečníky, zpěváky, to stojí taky za to. A hlavně nám teď, když se vrátil náš jednatel Honza Kravka a i kolega, tak přijďte, budeme obnovovat inscenaci Jak umřít na rock'n'roll. A je to inscenace o životě vlastně Mickeyho Wolka, krále rock'n'rollu českého. Tak se mějte hezky, ahoj.